Tam, kde se dnes prohánějí osobní a nákladní vlaky, by měla do několika let vyrůst nová cyklostezka, vedoucí podmanivou krajinou České Sibiře, oblastí na pomezí středočeského a jihočeského kraje. Pomůže objevit zapomenutý region, nastartovat cestovní ruch a propojit obce po trase bezpečnou alternativou automobilové dopravy. Asfalto-betonová cyklostezka bude vedena po bývalé železniční trati, která byla nahrazena moderní dvojkolejkou. Jako první by se mohli cyklisté svést po úseku mezi železniční stanicí Botice a Olbramovice. Tento úsek trati je již zmodernizován a původní drážní těleso získal od správy železnic do majetku bezúplatně mikroregion Voticko, nositel a realizátor projektu. Cyklostezka mezi Voticemi a Olbramovicemi má délku 2,4 km a šířku 3 metry. Stavět by se měla začít již na konci roku 2021. Navazující 5-kilometrová etapa mezi Olbramovicemi a Tomicemi má vydané stavební povolení. Nejdelší třetí etapa mezi Sudoměřicemi a Voticemi je ve fázi studie proveditelnosti stavby a jednáním o převodu jednotlivých pozemků. Celkové náklady na vybudování stezky dosáhnou stovek milionů korun. S financováním pomůže Státní fond dopravní infrastruktury, samozřejmě se budou podílet jednotlivé obce a pomůže i Středočeský kraj. Strategické by bylo protažení cyklostezky až do Tábora a na Konopiště u Benešova. Ze západu se nabízí propojení na nedávno dokončenou Krčínovou cyklostezku, vedoucí mezi Sedlčany a Sedlcí Prčicí. Propojení s Vlašimí a Blaníkem by pak mohla obstarat nově značená cyklotrasa. Cyklotrasa mezi Tomicemi a Sudoměřicemi u Tábora nabízí spousty zajímavých turistických cídlů. Klášter ve Voticích, biokoupaliště, Miličínského lva na Kalvárii spojeného s legendou o Blanických rytířích, odbočku do Borotína na zříceninu hradu. A nejzajímavější atraktivitou na celé cyklotrase bude zajisté železniční muzeum císaře Františka Josefa v původní železniční stanici Střezimíř. A právě tady jsme v kolejišti, kde se budou prohánět manuálně poháněné turistické drezíny, což je vynikající a adrenalinový zážitek pro malé i velké. Od záměru k realizaci cyklostezky na opuštěném drážním těle se nám zbývá již jen několik krůčků, nebo chcete-li kilometrů. Jestli se vám náš záměr líbí, nezapomeňte o něm říci svým kamarádům a známým. A my vám můžeme slíbit, že až budeme mít hotovo, pozveme vás na cykloprojížďku Českou Sibiří.